Krásný pátek přeji. Víkend nás vezme do světa úspěšných. Možná budeme diváky, možná budeme účastníky. Listopad se opravdu blízká v tento rok, ale tento poslední předadventní víkend nás má dotlačit k pohodovému prožívání. I když ty cestičky mohou být jakékoliv, přičemž jedna z těch nepříjemných může být o tom, že nám hodně bude vadit úspěch v okolí. Bude v nás budit lítost, chuť otočit se ke všemu a ke každému zády. Proti sobě nám tady totiž stojí velmi vyostřené emoce, obrovské štěstí a obrovská hloubka jeho prožívání. A obrovská frustrace a prázdnota a obrovská hloubka právě tohoto prožívání. Takže buď jedno, nebo druhé, nebo se budeme motat v jedné propasti a v druhých výšinách. Pokud vás potká to špatné, tak asi nejlepším řešením bude nerýpat se v tom. Víc, než je třeba pro kvalitní odplakání, odtruchlení, odplavení vzteku, zlosti, pocitu sebelítosti, ale snažit se potom najít v té prázdnotě, když tohle všechno uvolníme, nějakou cestu. Třeba ta prázdnota je ta cesta. Třeba tu prázdnotu máme pak zaplnit něčím svým, co nemá vůbec nic co dočinění s tím, pro co jsme plakali. Třeba, já nevím. Řešením k našemu vlastnímu štěstí totiž může být přejít obrazně přes nějakou křehkou, úzkou lávku, která může pro každého znamenat něco jiného. Může představovat cokoliv, ale já tady vidím, že je tam tak moc křehko, že musíme jít po špičkách s podporou toho, co známe, víme, s podporou toho velkého chtění a toho silného vedení, které je silné, ale možná jdeme po té lávce úplně poprvé v životě. A táhne nás kupředu jenom přitažlivost toho nového. Máme v sobě tedy tuto přitažlivost budoucnosti pěstovat. Nacházet ji, přicházet ji na chuť. Něco tam v té budoucnosti je. Něco budeme vidět, buď v tom, co se děje kolem nás, nebo v tom, co prožíváme my samotní. Jakkoliv se nám to namane, může to být velmi důležité. Můžete udělat první krůčky. Zcela konkrétní, pokud to takhle zrovna máte. Můžete ochutnat první ovoce svého úspěchu, pokud ho tam zrovna máte. Berte to tak, že děje-li se vám nyní něco dobrého, tak je to to ovoce, které si zasloužíte. A možná i to se stává nějakou přitažlivostí do budoucna. Možná to máte rozvíjet ještě víc a vydat se na tu křehkou lávku. Můžeme se rozhodovat s každou jiskřičkou, která nás tady potká a bude nám u toho dobře. Máme hledat právě ty jiskřičky. Ať tady budou v těch hlubinách nebo naopak v těch výšinách. Snad jen pozor na to, co dohořelo, co už tady není, co víte, že vás drží na řetězu u neúspěchu. Tohle může být velmi zrádné. Co nás drží u slz a smutku a u takového škodlivého sebeprožívání. Máme se k něčemu otočit zády. Možná to je právě toto. A dívat se, jestli tímto změněným úhlem pohledu nehledíme do tváře svítání. Takže zkoušejme různé úhly, zkoušejme se různě natáčet a uvidíte, třeba tam najdete to správné. Tak mějte krásný víkend. A pokud chcete, můžete se připojit, dole informace budou v popisku, do druhé nebo třetí úrovně členského oddělení, řekněme, kde pak každý víkend máte možnost se poptat u speciální nahrávky, kdy si vykládáme karty, vždycky jeden druh, na vaše otázky. Tak třeba ten víkend je tak složitý, že zrovna tohle budete potřebovat. Já vám přeju ale, ať tím projdete co nejkrásněji, najdete svoje jiskřičky a máte se fajn. Těším se zítra.